naštvaný, není zlý. Pozor na rozdíl. Cizinci často dělají chybu. Naštvaný je negativní, krátká emoce. Zlý je dlouhá emoce a je to špatný charakter. Například, jsem naštvaná, protože už hodinu čekám. Nemám to ráda, tak jsem naštvaná. Jsem naštvaná, protože jsem udělala tu práci špatně. Je to moje krátká emoce. Zlý? Zlý je někdo, kdo má špatný negativní charakter a má ho dlouho. Ten člověk není hodný, ten člověk je zlý. On myslí negativně a chová se negativně. Rozumíš? Jestli ano, napiš mi, jestli je to nové nebo to umíš.